Ahoj, zdravím všechny čtenáře, vítám vás u mého nového videa na kanále Black Books. A jak jste si již přečetli v popisku videa, tohle video bude se týkat knih, které jsem přečetl v roce 2015. Ano, není to překlep, skutečně se bude jednat o knihy, které jsem přečetl v roce 2015. Spíš než abych se tady vychloubal, jaký knihy jsem přečetl v loňském roce, tak to spíš berte jako takové knižní typy, protože si myslím, že knižní typy, ty se vždycky hodí, ať jakákoliv doba, ať jakýkoliv rok. Bude to asi možná trošku delší, takže se do toho rychle pustíme a tady už je první kniha. Některé knihy vám budu představovat takhle pomocí tabletu a elektronické nebo obrázku té obálky. Je to z jednoho důvodu, buď jsem je četl v elektronické podobě, anebo jsem je někomu půjčil, takže teďka nemám v hmotné podobě při sobě. První z nich je tady Tammy Hoag a knížka Devátá dívka, kterou jsem četl vlastně jako první knihu v roce 2015. Je to thriller, který má tak 300-350 stránek, je to kratoučký, ale můžu ho určitě doporučit. Je to právě takový svižný a je to o tom, že na Silvestra vypadne z jedoucího vozu tělo dívky, které je absolutně neidentifikovatelné, a tady toho případu se ujímá dvojice sympatických detektivů, kteří musí samozřejmě případ vyřešit, jelikož už jak sám název napovídá, je to už devátá dívka, devátý případ podobné vraždy. Tahle kniha je označena tím zlatým razítkem edice světového bestselleru, což je takové dost kontroverzní téma občas. Já za sebe musím říct, že všechny knihy, co jsem četl s tímhle označením, tak mě nějak nesklamaly, takže za sebe můžu říct, že nějakým ukazatelem kvality pro mě tady ta značka je na knihách. Takže tak, druhá kniha, kterou jsem přečetl, byl Sběratel kůží od mého nejoblíbenějšího autora Jeffreyho Deavera, který nepřímo navazuje na jeho nejslavnější román Sběratel kostí. Opět se setkáváme s geniálním vyšetřovatelem Lincolnem Rhymem a jeho půvabnou pomocnicí Amelie Saxovou. A proti sobě mají samozřejmě dalšího nebezpečného zločince, taktéž vychytralého, a musí proti němu bojovat, už by se dalo říct, tím klasickým způsobem, který je vlastní Lincolnu Rhymovi. V tady tom oboru jste asi těžko hledali něco lepšího, lepší čtivo. Doporučuji všema 10, jak říkám, je to můj nejoblíbenější autor, ale jsem zaujatý samozřejmě trošku. Takže tak. Další knihu, to už vám ukážu v hmotné podobě, je Zodiak, nejnebezpečnější ze všech zvířat od Gary L. Stewart a Susan Mustafa, což je velmi zajímavý případ. Jak možná víte, Zodiak byl na konci 60. let sériový vrah, který řádil v San Francisku. A o tom ale tohle kniha nepojednává. Tahle kniha pojednává o chlápkovi ze současnosti, dejme tomu, který nikdy nepoznal svého otce a matku, a tak se vydává po stopách, aby je našel. Jakoby. Matku nachází, ale otce ne. A čím víc potom pátrá, tím víc zjišťuje, že jeho otec by mohl být ten Zodiak, ten sériový vrah. Samozřejmě, jestli to je pravda nebo ne, ví Bůh, ale přesně tady to o tom člověku, který by Zodiakem mohl být, o tom je tahle kniha. Ten chlapík si vlastně nechává i odebrat vzorky DNA a nechává zkoumat ty písmo toho Zodiaka, otisky jeho prstů, dává všechno jakoby k dispozici, ale jak víte, případ Zodiak nebyl nikdy vyřešen a ani v tady tom případě se zatím policie jakoby on se dopátral k nějakým důkazům nebo předložil nějaký důkazy, ale policie se
jimi nezabývala, takže případ zůstává stále nevyřešen, ani se jim teďka nikdo mu nevěnuje. Ale je to samozřejmě úplně zajímavá kniha. Já, jelikož jsem četl tu původní od Roberta Graysmithe, která vlastně dávala dohromady všechny důkazy, které byly a dopisy a takhle všechny věci z tohohle případu, které byly známé, tak dávala dohromady, tak tohle je výborná návaznost na to. Za mě doporučuji, ale je to možná trošku specifické, takže jestli máte rád nějaký masový vrahy a takhle, tak teda sériový vrahy, tak dobrá volba. Další kniha je biografie Zlatana Ibrahimoviče, jmenuje se Já jsem Zlatan Ibrahimovič od Davida Lagerkrantze, který mimo jiné napsal teďka Pokračování milénia. Je to biografie jednoho z nejlepších fotbalistů na světě, Zlatana Ibrahimoviče, určitě ho znáte. Ale není to biografie taková nudná, prostě jak ty biografie bývají. Tohle je velmi přímé, je to zábavné a rozhodně to není nudné. Zlatan Ibrahimovič je namyšlený blázen a přesně takováhle je i ta kniha. Dozvíte se o tom, jak se z malého kluka, který v Rosengardu kradl kola, jak se dostal až na pozici nejlepšího střelce a vítěze holandský, španělský a italský ligy. Není to žádný nudný, prostě tak jsem se narodil, bla bla bla, nikdo mě neměl rád, ne, vůbec ne. Na třetí stránce jednoho z nejrespektovanějších fotbalových trenérů o něm řekne, že je idiot a takhle. Je tam ten jeho temperament a všechno to, co v sobě má a jak působí na lidi nebo na venek, tak přesně to tam je. Určitě to neměl lehký, ale ve svém životě, ale tady to je všechno krásně popsané. Pro fotbalového fanouška si myslím dárek jak víno. Další knihu, kterou jsem přečetl, bylo Poslední přání, neboli zaklínačská kniha číslo 1 od Andreje Sapkowského. Musím říct, že až tolik mě to nezasáhlo. Mám rád ten námět, mám rád ty videohry, ale musím se přiznat, že tahle povídková kniha mě až příliš nezaujala. Je to škoda, možná tomu dám ještě někdy šanci, ale prostě mě to nevzalo. Dalšího to mám od Sarojana Tracyho Tigra, což je v Americe skoro zapomenutá novela. U nás je to docela kultovní záležitost a modla, která udává směr mnoha životů českých lidí. Já jsem ji četl spíš ze studijních důvodů, abych věděl, o čem to je a že je takový klasický jakoby dílo. Musím říct, že to ve mně žádné špatné či dobré emoce nezanechalo, takže jsem zjistil, že kdybych to nečetl, tak se asi vůbec nic nestane. Nějak to se mnou nehlo. Sarian Tracyho Tigra. Další knihu, kterou jsem četl, je Drákula od Brama Stokera, což je také základ hororového žánru, prostě klasika všech klasik, takže to jsem si musel přečíst. Je to psané deníkovou formou a asi nejlepší je hnedka ze začátku pobyt Jonathana Harkera na hradě Vlada Tepeše v Transylvánii. Kdyby byl stejným způsobem psán i zbytek knihy, tak by to bylo skvělý, prostě ten zbytek už byl takový nudnější, no, musím říct, ale ten začátek je úplně top. Ale to je asi jediná jakoby výtka, že pak to ztrácí trošku na tempu, ale můžu to jinak než doporučit, je to klasika, prostě výborný. Kdo má rád horory a takový napětí, upíry, musí si to přečíst. Dále tady mám Moriartyho od Anthonyho Horowitze, což je příběh Sherlocka Holmese. Anthony Horowitz dostal výhradní právo
napsat další díl Sherlocka Holmese vlastně s použitím originálních postav. Ujal se toho a předkládá nám příběh, který se stal po souboji Moriartyho a Sherlocka Holmese u Redenbachských vodopádů a vlastně na něj navazuje. Je to úplně super a můžu to doporučit a ten, kdo má rád Sherlocka, tak to je snad povinnost. Další knihu, kterou jsem přečetl, byl Hedvábník od Roberta Galbraitha, což musím říct, asi bude jediný na světě, ale tohle je fakt strašný shit, jako to je nuda zablená do 500stránkový vaty, nelogický postupy, nesympatický hlavní postavy. Prostě kdyby tomu Strajkovi ustřelili i tu druhou nohu, tak vám je to úplně jedno, protože vám na něm absolutně nezáleží. Detektivní jako zápletka, nuda, prostě nuda, jedna velká nuda. Napětí, nula, velký zklamání. Myslím, že paní Rowlingová by měla spíš psát o malých čarodějích, to jde dobře, to je skvělý, ale rozhodně by se neměla srát do detektivek. Jsem velmi rád, že se mi knihu podařilo rychle zase prodat, protože takováhle kniha nemá místo v mé knihovně. Fakt velký zklamání. Omlouvám se všem, kteří se na tom mastějí tady, ale tohle ne. Logicky jsem si po Hedvábníkovi musel něčím spravit chuť a kdo jiný by to měl zařídit než pan Jeffrey Deaver. A přečetl jsem si znovu jeho detektivku Hodinář, což je zase případ Lincolna Rhyma. Opět geniální detektiv a geniální padouch a vlastně jediný padouch, kterému se podařilo, který nebyl dopaden jakoby od Lincolna Rhyma. Velmi chytré, velmi zábavné, takhle by to mělo vypadat, ne jako tady Galbraith. Takže Hedvábník, kecám, Hodinář, mohu doporučit. Takže Hodinářem jsem se trošku uklidnil. Vrátil jsem se do normálu. Poté jsem se ponořil do světa mé vášně, kterou jsou Hvězdné války, a.k.a. Star Wars, a přečetl jsem knihu Darth Plagueis, kterou mohu určitě doporučit všem fanouškům Hvězdných válek. Nakouknete do života nejmocnějšího Sitha, který kdy žil, což je již zmiňovaný Darth Plagueis, a přečtete si o vzestupu jeho učedníka Dartha Sidiouse, kterého později můžeme znát i z filmů, a dozvíte se temné plány proti republice, které chystá Imperium a temná strana proti republice, která se zmítá v krizi. Určitě stojí za toho Sidiouse a historie nejmocnějšího Sitha Dartha Plagueise. Výborný. Pak jsem měl na dovolenou a tak jsem si po dlouhé době přečetl nějakého Kinga a bylo to super. Přečetl jsem Hřbitov zvířátek, který je velmi jaksi oblíbený a velebený. A musím říct, že mě se velmi líbil po dlouhé době King. Je to po kingovsku nudné a po kingovsku zábavné, ale zvláště v druhé polovině hltáte každou stránku a musíte vědět, jak to bude dál. A zjistíte, čeho všeho je člověk schopen, když je zoufalej prostě. Je tam krásně jakoby vybarvené v tady tom směru. Spoiler. Prostě to, když jde ten chlápek vykopat svého mladého syna z hrobu, jako to na mě hodně zapůsobilo. No. Fakt výborný. Hřbitov zvířátek od Kinga.
Konec spoilerů. Pak tady mám další biografii, kterou je kniha Bobbyho Orra, Bobby Orr, můj příběh jako milovník hokeje a týmu Boston Bruins. Je tohle pro mě absolutní povinnost. A už je to taková ta klasičtější biografie, než byl již zmiňovaný Zlatan Ibrahimovič, takový poklidnější, ale určitě se dozvíte strašně moc zajímavého, protože taky sám o tom píše jakoby Bobby Orr, takže jsou taky jeho paměti, a dozvíte se o každém hráči, se kterým hrál třeba nějakou maličkost nebo zajímavost, tím, jak si prošel od mládežnických družstev až po jednoho z nejlegendárnějších hokejistů úplně všech dob. Super. Taky pro sportovního fanouška super. A jenom bych byl radši, nebo bych byl rád, kdyby takových příběhů o hokejových legendách u nás vycházelo víc. Mám takový tip pro nakladatele. Byl hokejista, který se jmenuje Theoren Fleury, ale taky vydal svou biografii a já bych si ji rád přečet, ale jenom v angličtině, takže to koukejte tady vydat. Je to strašně zajímavý příběh o něm, protože po letech přišel s tím, že když byl v mládežnických družstvech, tak ho jako nějaký jeho trenér sexuálně tam zneužíval a o tom tam asi hodně vypráví a pak samozřejmě o své taky bohaté a úspěšné kariéře. Takže Theoren Fleury, jo. Určitě to vydejte někdo z toho chytněte, vydejte to. Takže to je Bobby Orr, můj příběh. Pak tady mám taky další jedno klasické dílo, já jsem se nějak pustil do těch klasik. Bílý tesák od Jacka Londona, což je příběh o vlčkovi, který si to ve svém životě musel strašně moc prožít. A stejně jako v životě lidském jsou ty krásné chvíle, ale samozřejmě i ty chvíle ostatní. Povinná četba, co k tomu říct? Bylo to dobrý, mě to bavilo. Je to o zvířátkách a hlavně o lidech, nebo hlavně taky o lidech, který jsou schopni taky strašných věcí, no. To všichni dobře víme. A určitě dobrá knížka. Pak tady mám další knížku od Jeffreyho Deavera, jsem četl Pekelná kuchyně, ale to nic moc nevím, co o tom mám říct, je to o žhářství, no, jakoby řeší se tam případ žháře, ale musím říct, že mě tady to skoro vůbec nebavilo. Je to asi nejhorší, jakoby ta kniha od Deavera, kterou jsem četl. Není to ze série s Lincolnem Rhymem, s tím vyšetřovatelem, tak taky jakoby slabší. Pro mě aspoň je to slabší takový příběh od něho. Pak to mám další skok k Hvězdným válkám, a to prostřednictvím knihy Revan, Star Wars The Old Republic, další příběh ze Star Wars, který jsem četl. Revan byl Jedi, který se odklonil od světlé strany síly k té temné, a aby se potom mohl zase vrátit ke světlu. Je to možná trošku složitější. Byl dobrý, pak byl špatný a pak se zase stal dobrým. A tím, že si prošel tady tou cestou, tak tím se stal tak strašně mocný a silný rytíř. A proto, aby zachránil republiku, tak se nebál postavit se samotnému císaři. Je to opravdu, ten, kdo to má rád, i z Hvězdní války, tak to může jenom doporučit. Opravdu samotného mě to překvapilo, že nikdy jsem si nemyslel, že by mě Star Wars v knižní podobě takhle brali, ale opravdu ty knížky jsou výborně napsané, takže určitě můžu doporučit. Sám jsem si to nemyslel, že by mě takhle bavilo, ale opravdu výborný. Tady to napsal Drew Karpyshyn, tu první napsal James Luceno, opravdu oba to zvládli úplně na špičku. Dobře se to čte. Pak už tady máme jenom poslední dvě knížky, jedna z nich je Černý jestřáb sestřelen, příběh moderní války od Marka Bowdena.
Musím říct, že mám rád ten příběh, mám rád ten film, ale tady ta literární podoba tady toho románu mě, musím se přiznat, že mě moc nebavila. Takhle jakoby do detailu popsaná ta válka, nebavilo mě to prostě určitě. Ten, kdo má rád ty váleční knihy a je to opravdu dopodrobná rozebraný ten konflikt a to mě až tak jakoby nechytlo, takže asi válečná literatura nebude to, co budu v budoucnosti vyhledávat. Jinak ten příběh určitě všichni znáte, jestli ne, tak se podívejte na ten film, který je naprosto fantastický od Ridleyho Scotta. To je prostě jeden z nejlepších filmů ever. Poslední knihu, kterou tady mám, je kniha Baráky od Františka Stárka Čuňase, což je zcela zásadní postava českého undergroundu. Je to výborná kniha, ale je dost specifická. Pojednává o tom skutečně o barácích, jak je v názvu. Lidi za komunismu v 60. 70. letech kupovali, zabírali a opravovali, zvelebovali opuštěné domy, baráky z toho důvodu, aby si tam mohli žít podle sebe a tím tvořili vlastně takové ostrůvky svobody v tom totalitním režimu. Byly to většinou jakoby rodiny anebo společenství kamarádů a dělali to vlastně proto, aby mohli pořádat na těchto ostrůvcích svobody koncerty, divadelní představení, výstavy, prostě aby si mohli svobodně udělat tady tu kulturu, která byla samozřejmě za toho režimu potlačovaná. Takže tam jsou dopodrobna ty baráky, které stály všude po České republice. Jsou tam k tomu ty příběhy, tomu, jak se dávaly ty baráky dohromady, kdo to tam obýval, kdo to vlastnil, jak se k tomu dostali. A samozřejmě, jak po nich šla policie, jaký prostě hovadiny si na ně vymýšleli, aby jim to mohli zatrhnout, jak je zavírali a tak. Takže toho, koho zajímá český underground, jak to v té době bylo, jak to chodilo a jak fungovali tady ty lidi, kteří chtěli žít svobodně, tak určitě pro tady ty příznivce je tahle kniha velmi vhodná. Mně se strašně líbila. Takže to je tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat, co jsem přečetl v roce 2015, víc toho nebylo, snažil jsem se to udělat. Doufám, že to nebude tak dlouhý, že snažil jsem se to říkat nějak rychle. A ačkoliv mám už, jak jsem říkal, přečtený nějaký nový knihy a měl bych dělat na ně videa, ale chtěl jsem ještě tady to zmáknout do konce roku, abych to nedělal zase 2017, už co jsem četl 2015, už bylo trapný. Takže jsem to chtěl takhle ještě sfouknout. Ale říkám, berte to spíš jako knižní typy se vždycky hodí. Tak to je asi tak všechno, děkuju moc, že jste se dívali a doufám, že se vám video bude aspoň trošku líbit a jestli jste třeba něco četli z toho, tak mi dejte vědět, jak se vám to líbilo, jaký na to máte názor, jestli na to máte třeba jiný názor než já, nebo stejný, to je jedno. Díky moc a vidíme se někdy příště u dalšího videa. Mějte se, ahoj, čau.